Vítejte u dalšího videa pod jménem Dítělta, prostě ode mě. A tentokrát jsme zase tady na Skyblocku, nic novýho. A chtěl bych vám říct, proč nevychází hra Rocket Ball. Nějak se mi pokazila a že nemůžu natáčet. To je škoda. A ještě pořád jsem když tak nemocnej, tak se to omlouvám. A jak vidíte, že tady to jsem vylepšil tady a natěžil jsem, počkejte, já vám ukážu. Tady jsem natěžil ještě cobblestone. A já bych v tomto videu udělal nějakou velkou plochu, kdyby se nám spawnovali zombíci, monstra tak, aby jsme ještě měli z kosteců Boneal, aby jsme si mohli udělat to, no prostě z kosti, aby jsme si mohli udělat Boneal a tak. Tak já už nebudu zdržovat a jdeme hrát. To je tady. Takže to by nám teď mohlo stačit, ty nějak 2 staky. Ale teda tady tohle video nebude ani moc jako dlouho trvat, protože já říkám jako, že ještě mě furt bolí v krku, takže to na videích půjde poznat, takže já jsem moc rád, že u té hry Rocket League, jak teď to je 5 lajků a ještě před tím videem, jak jsem našel to železo, tak tam je 5 lajků a 2 dislikey. Nevím, kdo mi dává dislikey a jestli to je někdo z vás, nebo asi budu mít vlastního hejtra, jako to, což je hodně pravděpodobný, takže no prostě jako mi to trošku vadí, že tam mám dislikey, ale jsem rád, že už mám 70 odběrů, no teď přesně 71 a jsem vám teda moc rád, že mi dáváte odběry a tak, že dáváte lajky, díváte se na mý videa. A fakt hra 71 odběrů, wow. A možná příští díl Skyblocku bude tady s bráchou, no on tady teď není, on je ještě asi nějak ve škole. Jako je to sice divný, ale asi je ještě. Jo, ještě bych se mohl udělat klumpáč, tak mohl odkopat tamto. Tak, jo, tady klumpáč. Tak. Takže teda v tomto díle uděláme nějakou velkou plošinu, aby tam prostě byly ty monstra a mohli pak zabíjet. A nebojte, moc věcí za kamerou dělat nebudu, akorát když tak do díla budu těžit cobblestone, aby jsme když teď měli pak zase na další díl. Tak. Vím, že tady ten díl možná bude spíš trochu nudnější, ale jako se fakt na ty videa moc necítím. Ale prostě aspoň nějaký jedno krátký video za ten den bude. Tak, tady to. Tak asi ještě na to vyjde tady na jedno. A pak to asi ukončím, fakt tohle bude hodně krátký video. Takže takovýhle velký. Ještě to aspoň natěžíme trošku cobblestoneu. Tak a teď a fakt já vím, že to furt teď opakuju, ale jsem fakt moc rád, že
že prostě že mi dáváte lajky, díváte se na mé videa. Když tak mi tady pod tohle video napište, jak se vám třeba moje videa líbí, napište známku buď jedna podtržená, nebo jednička s jedničkou, nebo jedna minus a tak, nebo 2, 3, 4, 5 a tak, prostě klidně jako s mínuskem, anebo s pluskem. Ale i když tam chcete napsat jednička, tady nejde vlastně dát podtržená. Pardon lidi, a ty mám zase reklamy. Ty reklamy, já to mám zalogovaný. Jo, pardon lidi. Aha. Tak za tohle se fakt jako lidi omlouvám, zase se mi tady... Jo, dobrý, už je to v pohodě. Jako za tohle se dá fakt jako moc omlouvám, že zase jsem tady ukazuju ty blbý reklamy. A když tak asi to ještě ohraničíme, aspoň o jeden blok. A aspoň ten plus tak si natěžíme. A já teda za kamerou zase budu nějak těžit. A jo, dobrý stromek, co nám vyrostl. Já jsem tady měl, ty stromy, ještě tam mám 3 sazeničky schovaný, pro případ, kdyby mi nevypadlo. A to, no prostě bych chtěl tady mít ten boudil z těch kostlivců. Třeba v dalším díle se podíváme tam na ten ostrov, jak je ten písečný. Takže teda tady toho doděláme. Je tady? Ne, všechno špatně. Jo, to už je kousek, tady to. Už no, zase nám dojdou bloky. Já nemám jídlo, já jsem ještě nezačal pěstovat. Ale asi bych měl. Tak, natěžíme se ještě aspoň pár, a už se stejně stmívá. Já třeba za kamerou zničím ten strom, jako pokácím. A no ještě když tak natěžím ten kámen. Ne, já jsem tady pod tím zničil blok. Já už jsem myslel, že se nám to pokazilo. Takže já jsem to pokazil. Jsem to tady nějak trošku, no jenom trošku vylepšil. Já jsem to udělal z kamene. Zde hlínu potřebuju. A nebo na tom místě, jak tam teď dělám, to buď se budu spawnovat monster, nebo tam budu mít stromovou farmu. Aha, teď skoro nevidím. Spadl jsem? Ne! No. Tady už ani skoro nevidím. Spadl. Já tohle video ukončím. Teď jsem ztratil ten cobblestone. Jak já to tady dělám za kamerou. Tady mi teda napište do komentářů, jak moc se vám líbí moje videa. Tak děkuji, že jste se dívali. Nezapomeňte dát like, jestli to budete chtět. Napište tady do komentářů, jakou známku vydáváte za mý videa. A kdybyste někomu
řekli, že natáčím a řekl mu, jestli by mi dal odběr, tak bych byl za to moc rád. A čau. Čustav.